Tímto přejdeme do dalšího bodu, a to je bod číslo 20, a to jsou dotazy, podněty a připomínky, takzvané interpelace. Máme jich více než 10, takže budu se snažit je přečíst, kdo bude chtít rychle odpovědět, případně písemně. Takže je to na Martina Dušku, rád bych se zeptal, kolik stál městskou část 11 pořízení dopravní studie pro lokalitu Penkova, celý název dopravní studie a tak dále. Děkuji. A je to od Aleše Kulhánka. Tak víme cenu, nebo budeme odpovědět písemně? Mluví to. Tak, cenu vám pošlu e-mailem zítra, jinak studie bude zítra nahrána na webu, aby byla veřejně pro občany. Tak, děkuji. Další je od paní Zdeňkové na Martina Dušku. Přikládám zprávu. A je to pravděpodobně dotaz ohledně překladiště Peugeot Federálka u ulice Klochnerová. Je to poměrně delší materiál, takže já předpokládám, že asi bude odpověď písemně. Další od Aleše Kulhánka, dotaz na Jakuba Lepše. Týká se, rád bych se zeptal, proč na městské části Praha 11 v době, kdy se potýkáme s narůstajícími vedry a dlouhými obdobími sucha, zároveň s dramaticky ubývajícím populací hmyzu, stále probíhají seče na maximální ploše území a zároveň na nejkratší možnou výšku seče, uvedený způsob managementu trávnatých ploch a tak dále. Takže týká se to ochrany asi zelených ploch a k tomu tady je potom ještě další nějaké doplnění. Takže jenom chci se zeptat, jestli bude odpovídat písemně nebo... Už jsem tomu odpověděl, už jsme to omezili a budeme to dál omezovat. Během druhé seče omezíme seč na dalších pozemcích, nad tou délkou se taky zamyslíme a budeme rozšiřovat počet květinových, no, květnatých luk, kde ideální doba k vysazení nebo k vysemenění je na podzim a to budou další plochy, kde se bude sekat minimálně třeba jednou nebo dvakrát za rok. Takže ty plochy přidáváme, tyto plochy vytipováváme, kde všude sekat nebudeme nebo budeme sekat třeba jednou dvakrát za rok. Tak, děkuji. Další je to na Martina Dušku, autorem je Zuzka Malá. Pane Martin Dušku, žádám o vysvětlení, proč dopravní studie zjištění zvýšení dopravy důsledku investičních záměrů v blízkosti ulic Benkova a Dunovského krtnoho vítězství nebyla i hned po dokončení v říjnu 18 vystavena na stránkách městské části, když byla pořízena na popud zastupitelstva městské části Praha 11. Dále žádám o informaci, kdy studie bude zveřejněna. Já si myslím, že to zaznělo, Martine. Bude zveřejněna? Bude zveřejněna zítra, v ideálním případě zítra na webu městské části. A ještě tedy proč? Víme to? Nevím, proč nebyla do této doby zveřejněna, jinak v rámci otevřené radnice tyto zásadní dokumenty chceme zveřejňovat na internetu. Tak, děkuji. Další od paní Ivany Hovorkové, je to na mne nebo na právní oddělení. Prosím o písemné vyjádření k otázce, zda byl nebo nebyl porušen jednací řád. V bodě číslo 13, pozměňovací návrh, měl být přednesen v rozpravě, nikoli podán písemně. Za druhé, v bodě 15, překladateli nebylo umožněno vyžádat si navrženém změna usnesení a za třetí v bodě 16 po ukončení rozpravy nelze předkládat další návrhy. Návrh byl podán v přestávce článku 10 rozprava jednacího řádu v souvislosti s bodem sklad dětských věcí pro pěstouny, takže odpovíme písemně. Bod další od paní Ivany Hovorkové na Martina Dušku. Z jakého důvodu je již poměrně dlouho uzavřen přechod pro chodce u zastávky Kateřinka v směru újezd. Řádově, jak dlouho bude trvat znovu otevření lávky v Opatovské polikliniky. U Opatovské polikliniky, kdy bude opravený podchod pod zastávkou Dědinova. Proč při opravě schodu z lávky od metráje nebyl obnoven sjezd pro kočárky, roh ulice Tatarkovy a Bajkonurské. Předpokládám, že asi písemně. Dobře, děkuji. Opět od paní Ivany Hovorkové na Ondřeje Prokopa v bodě 17 článku rozprava jednacího řádu je uvedeno, že stažení bodu pořadu musí být odůvodněno. Prosím tímto odůvodněním, proč bylo staženo z programu jednání bod číslo 15, porušení povinností skupiny spolu s pátkovým kalendářem na prodej bytů, který byl stanoven jako pevný bod jednání. Děkuji. Tak odpověď bude nyní, prosím. Děkuji za poučení. Dostudoval jsem si, na rozdíl od spousty jedinců v tomto sále, nemám problém uznat chybu, takže jsem opravdu asi udělal chybu a rám se jednacího řádu, jaký zkusím napravit. Ten důvod je prostý, protože se včera večer objevily nějaké nové skutečnosti, které potřebujeme ještě zkonzultovat s právním oddělením a na radě, a proto jsme ten materiál dneska stáhli, aby jsme tady dnes
schválili něco, co by třeba nemuselo být úplně v pořádku. Na mne žádám o poskytnutí smlouvy smluv mezi JMM akciovou společností a realitními firmami na pronájem zahrad Opatov, tak poskytujeme písemně, pokud nějaké existují. Paní Zdeňková na pana Martina Dušku, kolik stála dopravní studie Venková? To už tady ten dotaz se dubluje. Proč není studie zveřejněna na webu? To se dubluje. Tak příště prosím, tak se nějak domluvte. Václav Tejkl směrem na Jakuba Lepše, radního pro životní prostředí. Na třetím zasedání ZMČ Praha 11 dne 17. ledna bylo přijato usnesení číslo 023/2019 před vložené paní Šorfou, a tehdy usnesení přiložené kolegyní paní Šárkou Zdeňkovou nebo schválen ve věci záměru likvidace zrostlých stromů a tak dále. Týká se to Blankická a žádám o informace, zda a případně kdy proběhne nové veřejné projednání s občany a jaký je aktuální stav věci, jakým způsobem je plánována oprava či revitalizace náměstí a v jakém termínu. Tak to je na Jakuba. Blankické teď v šuplíku, budeme o tom nepochybně jednat. Teď se to... Bezprostředně nic nechystá v daný moment. Ale je to v procesu nějakým způsobem. V šuplíku. Je to v šuplíku, tak. Dobře, takže je to v šuplíku. U vás je šuplík procesem, to se máme na dobře, zase. Budu to dál komentovat. Jiří Štiller směrem na mě žádám o zaslání všech usnesení Rady městské části Brna, ve kterých jsou schváleny poradenské smlouvy s panem Balíkem, Dietrichem a paní mediální poradkyni. Dále žádám pracovní náplně všech poradců a pravidelně zasílat každý měsíc výkaz jejich činnosti. Ty smlouvy jsou veřejně na webu dostupné k dispozici. Bez příloh. Dobře, tak projednáme, zjistíme a pošleme písemně. Pan Mlinský na mne, na základě RO 3519 bylo uhrazeno 973 tisíc korun na zaplacení náhradního řízení, nákladu řízení obvodního soudu pro Prahu 4, čeho se řízení týkalo, tak pokud si pamatuju správně, tak to byl soud, který určil zaplacení částky za vlastně pronájem veřejného prostranství v Centrálním parku. Byl to soud, který se táhne od restituentů. Ten pozemek, pokud si to správně pamatuju, už je v majetku hlavně města Prahy, takže ta záležitost je uzavřená, ale za tu dobu minulou soud nařídil uhradit tuto částku, takže nám nezbývalo nic jiného, než tu částku odeslat. Martin Farmačka na radu městské části, případně na starostu. Pracuje rada nebo alespoň radní pro sport na koncepci, která odpolitizuje rozdělování grantů do sportu, pokud neuvažuje o tom, tak to je asi na Honzu, ten tu teď není, takže v tom případě odpovíme písemně. Martin Farmačka, opět na radu na starostu, prosím o sdělení výhrad rady městské části vůči nominantovi HBB Horníkovi do sportovní komise. Tuto věc a záležitost dořešíme v horizontu 2 nebo 3 týdnů, to znamená všechny ty komise dokončíme tak, aby tam vlastně zástupce byl. Jo, my to víme, že tam některým těm nominantům nedošlo a právě proto, že k ním nedošlo, tak je potřeba tohleto dokončit. Takže za sebe říkám, je to věc, kterou dáme dohromady. Ladislav Kos na pana Dohnala, na mě smlouvy o poradenství s panem Balíkem, Dietrichem a paní Vejvodovou, jak byly vybrány otevřené výběrové řízení, byly smlouvy schváleny v RMČ, pokud ne zdůvodnění, z jaké položky byly čerpány finanční prostředky ve výši 5 milionů korun. Přiznám se, že o 5 milionech korun nic nevím, odpovíme písemně. Ladislav Kosta pana Dohnala, jaké brali, jestli mi pomůžete, jo, tady byly podniknuty, kroky, děkuji. Jaké kroky byly podniknuty k ukončení hospody s výčepem? Alkoholický nápoj v areálu základní škola Mikulova. Jaké kroky byly podniknuty k ukončení asi provozu? Já se omlouvám, ale to se dá přečíst asi 10 způsoby, takže asi provozu hospody s výčepem alkoholický nápoj. Já se přiznám, že o hospodě, jakožto o hospodě, nevím, já jsem se tam byl podívat, já jsem našel skutečně bufet, takže to je jenom otázka asi názvu a zatím žádné kroky podniknuty v této věci nebyly. Ladislav Kos, pan Dohnal, kdy a jakým způsobem politická nominace, výběrové řízení a tak dále budou
přeobsazeny představenstvo dozorčí rady a vedení jeho městské majetko, jeho městské sociální. Za sebe odpovídám, že momentálně to koaličně řešíme. Je to jedna z posledních věcí, která je ještě před námi a v rámci těch věcí, které se na nás po zvolení navalily a byly prioritní, to znamená Sandra, základní škola Chodov a další věci, tak toto teďka řešíme. Písemnou odpověď, prosím, jo? Pokud písemně, tak můžeme to tak udělat. Duška na, to bude asi takhle, na Dušku, pan Mlínský, jaký je aktuální stav výstavby 511, žádám o zařazení tohoto bodu na příští ZMČ. Tak asi jsme schopni, nebo máš plán tohleto zařadit? Moje poslední informace z magistrátu hlavního města Prahy je, že 511 je pro ně stále prioritou. Budeme to zařazovat příště, pokud třeba informace můžeme. Bez projednání, jaký je stav. Připravím. Dobře, takže připravíme materiál na příští zastupitelstvo. Tím jsme vyčerpali obsah bodu. Podněty, dotazy, připomínky, interpelace. Uzavřeli jsme, ještě pan Souček, technická, prosím. Můžu poprosit, tady vyrušujou lavice před náma, já jsem neslyšel lepoji pana Duška, takže jenom jestli to můžete zopakovat. Tak já děkuji za ten podnět. Je vidět, že asi už jsme vyšerovaní tím zneužíváním toho jednacího řádu, tak já zkusím ještě jenom poprosit pana Dušku o tu odpověď na 511. Tak včera moje informace z magistrátu je, že 511 je pro ně stále stavební priorita, ale samozřejmě asi budete chtít nějaký konkrétní data a kroky, takže připravíme. Stačí to takhle? Ano, děkuji. Také jestli by v tom materiálu se mohlo objevit, že žádná jiná varianta neexistuje. A že různé tady magořiny ze strany tady pana Kosta, Škvera a Pepe se realizovat nebudou. Ale ona existuje, pan Kosta. Já se zeptám magistrátu, jestli rozumí slovo magořina, ale myslím, že nebudou rozumět. Ale rozumí. Dobrý. Děkujeme. Tím jsme vyčerpali tedy obsah toho bodu 20. Body 21 až 24 jsou materiály bez projednání, takže máte k dispozici v elektronické formě v rámci materiálu a tímto se dostáváme do bodu 25, což je závěr. Pokud nemá nikdo žádné další nějaké připomínky, námitky, tak tímto konstatuji, že jsme vlastně přijmuli 43 členů bylo přítomno, neomluven jeden a poprosím jenom o počet ještě usnesení návrhový výbor, aby jsme to měli kompletní. Takže za celou dobu jednání zastupitelstva jsme přijali 14 usnesení. Tak děkuji za informaci, tímto děkuji všem za účast, za toleranci, že jsme dokázali i s tím porušováním jednacího řádu dojít až do konce. Já se za sebe přimlouvám, že si na to budu dávat více pozor a tímto oficiálně ukončuji v čase 18 hodin 10 minut zasedání dnešního zastupitelstva městské části. Děkuji a přeji hezký zbytek dne.